Takže ahoj lidi, dneska si ukážeme, jak postavit jednu barvu na 3x3 Rubikovce. První krok, musíte si najít střed barvy, kterou jdete stavět. Já si vyberu bílou. Musíte tady mít 3 bílý. Musíme si to najít. Mám tady 2. No a teď si tady dám 3 bílý. Když máte tady bílou, dáte tuhle nahoru, dáte takhle, uděláte tohle, dáte zpátky, dáte dolů, uděláte tohle a tady máte tu bílou. No, vidíte? Je to fakt lehké. Když máte takhle toto, tak uděláte to. Musíte tady mít bílou barvu. Tak, jestli máte bílou barvu, už vám chybí jen tohle. Tady si dáte 2. Bum, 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 bum. A když máte tady toto, tak to dáte nahoru. Takhle, takhle, takhle. Za chvíli máte postavenou Rubikovku. Když máte zase tohle, tak dáte tohle. Já se to dám. Tak dáte tohle. Když je to tady, tak dáte tuhle dolů. To dáte zpátky. Pak tu, jak je tady, dáte nahoru. Pak zase dáte tady. Pak to máte tady nahoře. Pak dáte zase dolů. Pak uděláte zase zpátky. Pak uděláte tohle. Tohle a tohle. No a když máte tady tenhle střed, který má být tady, tak žádný tohle, jo. Ale 2krát střed dáte nahoru, máte to tady, dáte tohle a máte celou Rubikovku. Teda celou jednu barvu. Doufám, že se vám to povedlo. Pro další videa dejte like, odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Takhle třeba o Rubikovkách. A naschle. A u dalšího videa zase čau. Doufám, že se vám to povedlo. Peace out.